Až velký, viď? No nevadí, když se to prodlouží, nic se nestane. Jedem! Nevadí, udělej šmejra, rychle, pospícháme, zpátky na dráhu a jedem. No, neboj se tam občas na to šlápnout. Tak, na dráhu a jedem a plnej, nemusíš jet přímo v té dráze. Tak, no vidíš. Furt pospíchej, jedem. Nejede to? Na to se vyprdni, Máťo, jedem. No a jeď, nevadí, pospícháme, když se nepovede, tak se nevracíme, jedeme dál. A bude tady zatáčka a smykavka. Zatáčka na jednu stranu, tady okolo toho. Tak, a jedem plynule, dobrý, zatáčí ti to. Jedem, zatáčka. Když přejedeš tu čáru, jak to neva, Máťo. No, jedem. Pojď. No, jako tak nějak, no, a po dráze dopryč a pak půjdeš zpátky, jedem tam až k placce, okolo placky a zpátky. A jedem. Já ti tam dám do zádu tu. Tak a zase smyky. A jedem a zase smyk. Bezva. Před tou zatáčkou zaber na plyn. Tak a plyn, dobrý. To je zase moc. Trošku citlivějš, tak. A jenom krátce. Bezva. Okolo placky, šup. Bezva a tady jedeme. Tady. Bezva, parádní smyk. A jedeme. Nevadí, jedem tam dál. Dál jedem po dráze. Bezva, oběť to. Šup. A zatáčka z vracečka bude. A zase ke mně zpátky. Šup. Jedem. A zatáčka, dobrý. Je. My jedeme na vedlejší závodní dráhu ještě. Tady bude obrovská vracečka. A ještě jedna na druhou stranu. A smykavka. A už budeš v cíli za chvíli. Tam ne, Máťo, ještě jedna destička. Tak, otočka. A jedeme okolo stadionu, bezva. A do cíle, naplnej, dobrý. No vidíš to.